A u nás to bude poprvé, ta vaše Miss Universe? Jo? No ale ona se podle mě taky liší tím, že tam je porota a u vás není, ne? U nás jsem porotu udělala všechny Udělala diváky. jste porotu? Rozhodnou diváky. Že jste se neozvala. Tak já doufám, že nedělám poslední ročník. No to je slabá útěcha, ale kdo je u vás v porotě? Tak já jsem oslovila Romana Šebrleho, protože si myslím, že by tam měly být. Tak za sportovce Šebrle, no. Pavel Kubina. Kubina. Hokejista. Jo, tohle, no, dobrý. Loni držitel Stanley Cupu. Dobré. Stanley Cupu, no. No, dál. Tereza Maxová. Dobře, čertovém. Helena Houdová. Helena Houdová. No a chlapi už žádný? Abych na někoho nezapomněla. No, Ondřej Hejma. Co tam dělal Hejma? Strašný. To je strašný. Proč je to strašný? No co tam dělá Hejma? Tak umí posuzovat superstar, že by neuměl posoudit No nějakou právě hezkou proto. dívku. To vůbec má úplně zmotanou hlavu z té superstar. A měl být někdo objektivní, vyvážený, že kdo má smysl. My ho vyvážíme, já jsem stejně předsedkyní poroty, tak kdyby náhodou nám ujížděl někam ve svých hodnoceních, tak já ho vrátím. Ale to ne, tam má být někdo, kdo má rovnou ten cit a smysl prostě pro hodnocení krásných žen. To jste vy? No a kdo jste myslela? Že tady drmolím za někoho jiného? Porota bude hodnotit výkony dívek. Ale to by bylo hezky, jak kdyby ona přišla na to molo a ten Hejma ti svým způsobem, co děláš? Ale tak to nějak podobně asi bude. Se nedivil, kdyby vám kvůli Hejmovi vzali licenci potom. My to těm lidem nebudeme překládat do angličtiny raději. No počkejte, jak vy je tam jako zkoušíte ty Miss? Přijde cesta, holka, ta cesta byla dlouhá. slíkne se, Než se dostali k tomu, než že se dostali. slékli. No. Aha. No tak to začne Protože tím, prvně že... poslali fotografie, vyplnili... Ne, než to vy vyhlásíte, ne? Ano, to jsme To vyhlásili. uděláte v novinách, aby se médiích. přihlásili, což Oni všechno se je čeká, oni přihlásí. se přihlásí. A teďka vy děláte, A co oni... teď se mě opravdu sešlo na 2000 přihlášek s různými typy fotografií. Takže na některých jsem viděla dívky, které fotil přítel na dovolené, když vylezají z moře. No, když je pěkná, ne? No tak ano, ale pak jste dostal spoustu profesionálních fotografií, kde jste viděl No, ale tohle není nádherné fotografická modelky. soutěž, to je No ale soutěž tím to o Miss. začíná teprve. No dobře, když ji vyfotí, jak leze z vody, ale je pěkná, tak lepší než krásná fotka hrozný ženský. No teď jsem k tomu chtěla dospět. No, tak tomu Takže proto to spějte. bylo složité, že? No, Já jsem se aha, zavřela o víkendu v kanceláři, brala To jste jsem... vybírala sama? Ano, to jsem vybírala sama. A teďko vy si je prohlídete, tam jich máte teda 100? Nebo kolik? Ano, Třeba. ano, tady předváděli i svou volnou disciplínu talent, to znamená, když někdo uměl zpívat, tak zaspíval, když A uměl tomu jako recitovat, vylepší pozici, zarecitoval. když zpívá? Ano, protože to součástí toho finálového programu, aby předvedla něco navíc. No co dobře, umí. ale tak když je pěkná a druhá nebude mít zub, ale dobře zpívá, tak jako... Taky to, co nemá zub, tak nám ani nemusí zpívat potom. No. Nemusí, jo. Tam má jako volno. Ne, ale tak já to myslel obrazně. To se zpěvem může vytáhnout na tu pěknou. A tak to udělejte soutěž zpěvaček, ne? To ne, oni jsou totiž třeba těch 36, by bylo opravdu pěkných. No já vím, jsou opravdu pěkný. No, měla a by teď- se vybrat a ta teď jedna nejhezčí. umí ještě navíc To je jaký zaspívat. zpívání. No dobře, to je prémie, že ještě No. zpívá, ale mě tam trošku... A jak to chcete porovnat? No To je takhle se subjektivní. podívám a řeknu No to my jsme tak viděli. Ale i ty názory se potom liší. No to si já vím, ale z čeho všeho je teda zkoušíte? Ze zpěvu? Já jsem neříkala ze zpěvu, některá zpívá, Některá některá zpívá, recituje, některá některá na nás háčkuje. přesvědčuje o tom, že umí dobře hrát tenis. No to ona vám řekne a vy se jako s ní jdete podívat? Ne, ona tam opravdu hrála tenis. Ona tam hrála Opravdu tenis? si přinesla sparring Přinesla si zeď a jela jako... Přivedla si dokonce partnerku, A, sparring a partnerku. vás to jako teda může tak ovlivnit v tom hodnocení, že za to dostane body? To mně přijde nespravedlivý. To je teda spravedlivý. No jak ta druhá to má vědět, že tohle tam jde s raketou? To je jejich problém, no, tak ta umí zahrát tenis a ta umí třeba jenom chytat ryby. No. Dobře, ale já jdu soutěžit, že budu pěkný a vedle mě buší někdo do tenisu. A pak mě řeknou, měl jsi umět hrát tenis?
Co to tady máte za soutěže? To je na našem uvážení. Já jsem říkala, my nehledáme jenom nejkrásnější. Já Ona vím, musí ale- umět mluvit, umět komunikovat, No měla to by mě mít nějaký talent. No ale tak pak vyhraje pak bude nějaká nějaká ale bréca. hezká. A vy mě řeknete, počkej, ta plave, hraje tenis, ale vyšívá, umí 4 řeči. No ale to je... Naopak, oni už jsou všechny hezké a ještě navíc Ne, některá nejsou něco- všechny hezké. No to teda Já na to jsou. pak koukám vždycky. Ne, vůbec nejsou tak- všechny hezké. Tak mi do poroty asi ne. Některý se tam Jste na ně moc brouzdají přísný. zoufalí, hele. Ne, ale já jsem pro krásu bez přívlastků, jako. Ta nejkrásnější má vyhrát. No však o tom právě Třeba rozhodnou jak nemluví, diváci. ať jenom houká. Kdybyste mě snad nepřál, vy první česká mi jenom houkala. Ale železničáři by to ocenili. Pak byste ji si pozval třeba sem do pořadu, ale To by byla jenom bomba. tady seděla. Hele, houka mám jistotu ještě nebyla. Se jí zeptala, ona Ještě by říkali lidi, tak inteligentní host, a jste tam dlouho neměl. A laskavá byla, vyvážená. To jsem se ještě chtěl zeptat. Tak ty úspěchy v práci máte krásný, ale v tom osobním životě se vám zatím tak nedaří, že jo? Co? Mohlo by to být lepší. Mohlo by to být lepší, co? Člověk nemůže chtít všechno. No to je jasný, tak není všem dnům konec, ale čím to jako je? Vy jste taková exponovaná dáma na takových atraktivních oborech. Nejste moc vybíravá? Vy jste Tak namyšlená. já jsem byla 8 let vdaná. To nic Tak to neznamená. jako nevím, jestli jsem jsem chvíli sama. A vy jste byla 8 let vdaná, ale za někoho ze zahraničí, že jo? Byl Švýcar, ne? Ano. On prý byl hrozně jemnej, takový. Semčet někde. Jo? O tomu věříte, já nevím. Ne, já se ptám. Vy ho znáte? Ne, já jsem o něm naučil. A prý byl jemnej, takový strašně hodný, jako Byl? laskavý, On je? milý. Je? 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 A proč jako to teda ne to? Co tak někdy stane? Jo. Já o něm nemůžu říct nic špatného. No to ne, to já nemyslím, ale že to je zvláštní. A jak jste se poznali? Ve Švýcarsku? Náhodou. V Brně. V Brně. Co tam dělal? Co to bylo? To by mě taky zajímalo. Přijel na návštěvu poprvé do České republiky a narazil na mě hned první den večer v Brně. A vy jste měli problém třeba s tím být ve Švýcarsku nebo tady? Kde jste To jsme nikdy nevyřešili, no. nevyřešil? A jak jste To už jsme dělali? nestihli. No za 8 let jste to nestihli. A jak jste to dělali? Byli jste spíš tam? Nebo spíš tak vy jste Já jsem byla tady? pořád tady. A on byl tam, ne? Se to vyřešilo samo, ne? Tak se to ani řešit nemuseli. No a není to třeba, co byste řekla, že může být takový váš nedostatek, jestli třeba nejste namyšlená trošku, nebo tak? Já myslím, že ne. Myslíte, že ne? A myslíte, že máte vůbec nějakou vadu, jako? Myslím, v těch vztazích. Co? Nevíte, nenapadá vás? Ne, tak když jste s někým takhle za dobře, jemné, jak jste si rozuměli, nemůžete o něm říct nic špatného a nakonec to neklapne, tak to je zvláštní, ne? Nemám zasáhnout už? Můžete mě pomoct. Nech toho, jo? Michala Maláčová.